Dobrý den. Děkuji za výzvu. Každá výzva je pro ně motivace. To neexistuje, my si nemůžeme dovolit takovýhle harakiri. Já to mám místo prášku na spaní, takže abych bych aspoň usnul po takovým špatným zápase, tak si jedno dám. Nevím, jak to mám brát, jestli nám nevěřil, anebo jestli opravdu chce exibovat. Dostane ceres. Velký ceres? No samozřejmě. Tady se sa o svoje muslo. Moje muslo hrálo velmi dobře a tvoje muslo bylo trapné. Trošku citů do toho, do toho fotbalu. Děkuji, mějte se. Chlapci, Dobrý den, ahoj, kouč Holubek nebo jen v televizním studiu. Po zápasovém rozhovoru rozhodil reportérku výrokem, že se během zahrávání Poketového kopu nedíval na bránu, ale právě na ní. Oči disciplinovaně přilepené na hřiště má ovšem Vilko, kterého tu vítám. Ahoj. Ahoj, Johnny. Jak se cítíš teďko, teďko v krásných 6.09 ráno? Velmi příjemně, děkuji. Dobrý den. A my se vrátíme ještě vlastně k pátečnímu, ne, ten bylo to úplně ráno, bylo to vlastně poledne nebo popolední, kdy se losovaly evropské poháry a především nás tady v kontextu dnešního podcastu zajímala situace Plzně v evropské konferenční lize, kdy teda nakonec mm. byla vylosována Fiorentína. Tak je to pro Plzeň dobrý soupeř? Zvlášť teda, když to vezmeme ještě v kontextu toho, že když Plzeň uhraje alespoň jednu remízu z těch dvou zápasů. Tak český mistr z příští sezóny půjde do té následující sezóny přímo do skupiny ligy mistrů. Takže myslíš si, že je to v silách Viktorky aby aspoň jednu remízu uhrála. Jedna remíza je asi hratelná, ale hmm. pamatím si, jak jsme rozprávali, že koho by jsme chceli pro tu Plzeň a Fiorentina byla jedna z těch troch týmů, které jsme velmi nechceli. Hmm. Tam byla Fiorentina, že jsme nechceli. Nechceli jsme Astonville. Lille a Aston Villa. Mm -hmm. výšné týmy jsme povedali, že by celkom, ak se nemýlím, mohlo být. Alebo tam ještě bylo možno Fenerbahči, které jsme nechceli. A, ale z byl taký, že no, jasné, že pohoda. No a... Fiorentina, čo já vím, nějaké v 8. talianské série A. Minuloroční, minuloroční byli vo finále, ak se nemýlím. Mm -hmm. Takže... Asi to mohlo být trošku lepší. mě možná ale trošku těší, že ta remíza je jednak hratelná, podle mě aspoň doma někde. A druhá věc je ta, že potom v případě, jak by se to náhodou podarilo, tak tam jeden z dvojice PAOK proti uh -huh. uh, Olympiakosu, Dobře hravím. Uh, myslím, že ano, ale určitě je to ta lehčí větev, že tam není Leverkusen s Liverpoolem, ale, no, pardon, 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 právě by mohli potkat vlastně až, až ve finále, no. Mm -hmm. To je vlastně zajímavé, že vlastně ve všech těch uh, uh, pohárech, ať už to byla Liga mistrů, vlastně Evropská liga, tak je tam výrazně vlastně lehčí ta jedna větev. Že, že to je podobně jako v sezóně třeba v Lize mistrů, kdy tam uh, bylo jasný, že uh, to byla ta větev vlastně těch třech italských týmů. Takže jeden z nich by mohl být ve finále a stejně tak to máme letos uh, právě i v té Lize mistrů. Mm -hmm. uh, no ale vlastně um, asi tenhle ten víkend byl... Uh, ve znamení toho, kdy se české týmy vracely po, po těch evropských povinnostech. A můžeme právě začít asi Plzní, která měla svůj zápas v Jablonci s tím, že vlastně. Uh nakonec zvládla svůj zápas uh, s tím, že vyhrála 2-1 na hřišti svého jako uh, taková neoblíbeného soupeře asi pro všechny týmy, protože uh, jednak je to kvalitní tým uh, a taky za, za druhé v tomhle tom ročním období je každý nechce jít právě tam, že je to vlastně jedno z nejhorších hřišť uh, kvůli, kvůli svému vlastně jako severnějšímu postavení, uh, takže se tam jako blbě hraje a tady možná se i ukázalo jak je důležitý mít třeba i trenéra Koupka, který je možná jako asi jeden z nejlepších trenérů v Česku, podle toho jak se je vlastně schopný vyrovnat s různými podmínkami, s různými soupeři a tak dále, a vlastně i tady tu taktiku přizpůsobil. Jednak soupeři, ale taky i tomu terénu, že bylo to jako maximální zjednodušení, prostě dlouhý raketový program, jak bys jak sám řekl, s tím, že to bylo ještě upravený vlastně o to, že to bylo klasický vlastně nakopávání na vysoké útočníky a, a sklepávání na, na, na hráče kolem. A docela to vycházelo s tím, že vlastně hlavní, hlavní postavou byl opět vlastně obrovitý Tomáš Chorý, který jednu branku připravil a jednu sám dal. A možná mal no. červenou kartu, v Číně? Uh, ano, hodně se o tom mluvil vlastně na Twitteru, <laughs> ale přišlo mi to, že uh, právě novináři... Nebo na červenou? Ano, hmm, ono potom, když, se to bylo, když jsem viděl jako to z různých záběrů, tak to byl jakože takový, možná asi klasický zákrok spíš než žlutou kartu. Jednak šel mm. jako ze strany, jednak ho úplně až tak moc netrafil. Mm -hmm. A jako byl to Agresivní zákroka tak, ale myslím si, že žlutá jako maximum, co se to mohl dostat. A myslím si, že se to řešilo hlavně proto, že to byl Tomáš Chorý. A mm -hmm. on... 43. žlutá karta pro něho. Mm -hmm. Nikdy nedostal červenu. Mm -hmm. <laughs> Zajímáš statistika. Hezký. A možná to potom ještě právě řešilo kvůli tomu, že vlastně on v závěre zápasu vlastně rozhodol, mm -hmm. že vlastně už nemal být na hřisku. Takže případ KH Verce. <laughs> Přesně tak. Mm. Alebo Markusa Rashforda, ja. najnovší je. Mm -hmm. Je to tak, no. Ale vlastně jedna červená karta padla v tom zápase a mm -hmm. vlastně polidar po tom, co unikal Matěj Vidra. Uh, jednak celkově, Matěj Vidra se asi úplně nepotýká s dobrou formou od té doby, co se, uh, co se vrátil vlastně jako, jako do Česka a hlavně jako v Plzni to ne, není úplně ideální, ale tady byl docela vidět, vlastně měl tam jeden únik a tady při tom druhém pokusu o únik byl, byl, vlastně faulovaný a, a, dal vlastně asi větší šance potom Plzni vyhrát tím že, tím, že v závěru se prosadila ta produktivní dvojice, kdy vlastně Schulz, nahrával a Chorý to tam tak jako trošku se štěstím dokázal dostat do brány. Ještě abychom teda doplnili, tak v tom, ten první plzeňský gól tak vstřelil stopér Hejda, Hejda po tom, co mu to právě stuknul Chorý. K výkonu Plzně asi je třeba dodat, že dostali vlastně úplný volno třeba hráči jako Kalvach, Kopic, Jemelka, kteří, kteří už toho měli jakoby dost, hlavně, hlavně z toho čtvrtečního zápasu. A svojí premiéru si vlastně odbyla ta posila z Vyškova a útočník Mecoko a to už je vlastně takový, taková ohraná písnička, že pořád mluvíme o té, o té Vyškovské cestě ale vlastně i v tomhle tém, v zápase tak a vlastně hlavně ten krajní wingback Suare tak byl hodně vidět a vlastně nastoupil i dvech, takže, takže opět, opět tady vidíme úspěšnou, úspěšnou naší trojici a asi tak no si... Já ja si myslím pravdě, uh -huh. že asi skoro také, že dobré, že se vyhralo, že reakce uh -huh. po těch náročných zápasoch s Pozňou. Protože to byl boj, bylo tam předložení, penalty, víme, že i ten uh, první zápas byl takový, že fyzicky dost intenzivní, hoci se tam toho veľa neudialo, takže asi fajn odšfajknuté a můžeme jít No. Uhum. Ano, ano, přesně tak. Jenom, jenom doplním teda uhum. nějakých pár uh, věcí o Jablonci. Uh, Jablon hodně stojí vlastně na Janu Chramostovi, což je vlastně dost út, uh, zkušený útočník, já se ho pamatuju vlastně úplně od těch raných jeho, jeho let uh, vlastně ještě v Gambrinu Slize, ale... Uh, on letos má vlastně na jaře čtyři góly v šesti zápasech, uh, teď začal na lavičce kvůli nějakému lehkému zraní, ale i z taktických důvodů. Trošku se to i vyplatilo, protože on vlastně dal ten jediný gól Jablonce, uh, po tom, co ho to prodlužoval Martinec, uh, což je takový uh, zajímavý hráč v tom, že on je ten normálně stoper, uh, vlastně v několika minulých zápasech byl i na pozici uh, vlastně štítového záložníka a teďko nastoupil jako útočník uh, vlastně kvů, právě kvůli svý, svý výšce, kvůli schopnosti hlavičkovat a tak dále. A, a ještě teda poslední statistika. Chorý a červ budou teda v příštím zápase s Libercem chybět, protože se vykartovali, vlastně, že už mají příliš mnoho žlutých karet, jak už si naznačil. No a... Já jen dodám, hmm. že jsme ještě hovorili o tom super superovi v semifinále, hmm. je to Olympiakos klub Brugy. Ano, takže ještě, ještě možná snesitelnější soupeř. Takže Brugy a Pauk Sol, oni by, by mohly být hmm. v případě, že by se Viktorce vlastně povedlo aspoň toho jednoho italského soupeře porazit, jak jsme vlastně mluvili o té statistice, že vlastně ti italští soupeři by mohli být pro ty české aspoň v některých případech hratelní. No a dalším týmem, který se vracel z pohárové Evropy, ale už se tam nevrátí v letošní sezóně, tak je Slávie, která teda v domácím zápase přivítala Slovan Liberec. Byla tam vlastně. Slávě se trošku trápila, ale byla tam penalta po Žamburkové Faulu. Nevím, jestli si Žamburka zaregistroval, on to byl vlastně hráč Brentfordu. Brentfordu, jasné. Tak, tak vlastně uh, momentálně teda v barvách Liberce tak uh, úplně takovým jako, nešikovým zákrokem vlastně zřídil tu penaltu, uh, kterou teda Jurečka bezpečně proměnil, a pak tam byla vlastně taková výrazná postava, předzývá se mu teďko jako Lukaku, protože se jmenuje vlastně Luka Kulenovič, Kulenovič. Yes. <laughs> tak on nedřív vlastně napál břevno a potom tam měl takovou jako trojšanci proti, proti Staňkovi, ale on si, Staňek si tyhle ty situace docela užívá. A vychytal mm -hmm. ho vlastně ve všech třech případech. Samozřejmě, asi lepší útečník by to proměnit měl. Jinak stáněk už má tři čisté kontakty, tak rád tam je. Mm -hmm. Od té doby, co přišel do slávy, ano. Mm -hmm. takže, takže rozhodně jako super super výkon. No a vlastně další góly Slávě byly, takže Valem tam udělal takový nadýchaný centr a střídající chytil se tam prosadil přes Mikulu a hlavou, hlavou teda dokázal skórovat a skóre potom uzavřel na, na těch 0 Jurečka opět. Takže Slávě vlastně, i když se jí třeba úplně nedaří, tak se může spolehnout na tyhle dva produktivní hráče, zvlášť teda Jurečku, který je který vlastně v souboji o toho nejproduktivnějšího hráče s Birmancevičem ze Sparty a se Šulcem z Plzně. Momentálně má vlastně těch pomyslených 17 kanadských bodů, což je jakoby nejvyšší počet. <laughs> A a tak, no, slávě tenhle zápas v porovnání teda s tím pozenským zápasem nedostala ani jednu kartu. Takže tentokrát to asi možná i to hovoří o tom, že nebylo to možná takový ten, taková ta slávě, ta intenzivní, a, s tím, že by jsme tam viděli nějakých extrémně moc soubojů a, a bylo vidět, jako, že, že, že je to takový unavenější. Ale opět, mm. jak si říkal, opět to zvládla. Uh, zlávě, takže další evropský účastník uh, svoji, svoji povinnost před reprezentační pauzou a může se teď v klidu uh, vlastně rozutéct po všech uh, možných reprezentacích. Mm. Asi takým neočekávanějším zápasem byl teda duel Sparty, která, jako si víme, že jednoducho nemala dobrou období, jinak tam bylo těch 11 gólů od Liverpoolu, uh -huh. 11, to jsem narátal, ne? Bylo to 15-2, uh, nebo, ano, 15-2. Okay. Uh -huh, ano, 15 pozdňou. Takže tam jsme to i dost v tom minulém podcaste rozobrali, že jako Sparta dokáže teda uh, na to nějakou celé zareagovat, že či jednoducho se nakopnou, nenakopnou, či se dokážou nějako z toho oklepať, no a Sparta teda zvítězila proti Hradci uh, 2-1, čo je celkom jakože asi nehovorím, že teda že niečo, čo by sme mali nejako vyslovene oslavovať, ale asi ta výhra je nejako, nejako, důležitější. Trafil sa teda opäť Birmančevič a potom na začátku druhého polčasu aj Kuchta. Mm -hmm. Takže v tomto smere vybavené, odfajknuté, No a co tam máme, Johnny, ještě nějakou detailnější? Jo, tak vlastně u toho prvního golu právě Brmančeviče, tak super práci předvedl Lači, což byl podle mě jako asi hmm. hráč zápasu. On ukázal, že vlastně v zápase, kdy třeba Kairinen nemůže být na hřišti, tak může zastat tu jeho kreativitu. Je, to třeba... Mám byl kontrakt pro <laughs> ano, byť to třeba vlastně Lači nepotvrdil třeba proti Plzni, kde Kajrenen taky vlastně od začátku nebyl, nebyl, na hřišti, tak v tomhle zápase dával vlastně ty průnikové nahrávky, přenášel hru a byl vlastně jako důležitým článkem, tady vlastně to dával na Víznera, který to stukával právě před bránu, kde už Birmančevic se s tím poradil, a pak vlastně z těch jako událostí, co, co, co bych si jako tak nějak zapamatoval, tak určitě šance Vytíka na zadní tyči ne, neproměnil a pak vlastně ten druhý gol Kuchty padl po tom, co se snažil Hradec hrát vlastně tu rozhrávku úplně od brankáře, ale Stoperčihák vlastně takovou zvláštní přihrávku, vlastně, kterou mu mohli podle mě zachytit ne tři hráči z party a právě, právě Hraslín to zachytil, Kuch tam to přihrával, eh, dával to právě na Kuchtu, který, který si s tím poradil úplně bezchybně. No a co, což byl takový jako moment možná, který říkal hodně o tom zápasu, protože Hradec se snažil vlastně hrát odzadu pořád jako konstruktivně ale ne vždycky se mu to úplně dařilo. Zvlášť, ale paradoxně vlastně i v rozhovorech potom hráči hradce říkali, že měli být ještě odvážnější, protože v momentě, kdy oni dávali přihrávky dozadu, tak vlastně Sparta spouštila ten jako nejagresivnější pressing a donutila je k chybám, takže vlastně říkali, že by to mělo vlastně zkusit ještě odvážněji, aby vlastně zkusil třeba jako vypojit ten ten pressing Sparty nějakou právě průnikovkou nebo něčím podobným. No, takže možná jenom taková, taková otázka pro tebe, co je, je myslíš tohle ten přístup jako do, dobrá věc, že vlastně, že přemýšlíš, ne, že se vlastně ještě víc zatáhneš? ale že naopak zkusíš jako přechytračit toho, toho, lepšího soupeře tím, že se bude snažit hrát ještě jako odvážnější fotbal? Já si myslím, že najdeme velakrát v fotbalovém světě uh -huh. různé pohledy, nebo alebo různé možná že příklady, že jako to dopadlo. Někdy vidíme, že vyhrá tento štýl, někdy možno vidíme, že vyhrá ten pragmatický, kde se prostě brání jako pusa rakety. Asi to závisí možno od nějaké, ty kvality v danom zápase, povedat to, že prostě hmm. protože ak hráš uh, nějakou intenzívně vysoký vysoký pressing, snažíš se fakt hrát rovnocennou partii, tak Dopadneš jako Spartan, Liverpool. <laughs> Může, ale můžeš, ale hmm. nemusíš. Uh -huh. ano. Ale nemusíš. Najdeme velaký případ, keď ti prostě tak nedopadlo. možná fakt napadne ta ta Chelsea s tým City, aby som premostil. Mm -hmm. Samozřejmě tam nie je taký rozdiel ako Sparta Liverpool, ale pamätáme si, kde sa si nachádzala vtedy Chelsea, mm. ako bola v rozpoložení a že jednoducho to City bolo hotové z toho, ako Chelsea hrá a urobil im to problémy. Mm -hmm. Skončilo to 4-4 paráda. Ale potom veľakadne nájdeme prípady, kedy fakt prostě sa snaží hrať, ale jednoducho chýba kdy tá individuálna kvalita, že pr ö, premostím opäť na, na náš podcast o Premier League. Presuješ toho Rodriho si pri něm non-stop, ale on ti i tak dá prostě 5 príhrávok takých alebo 6, hmm. alebo možná i každou jednu, že on se aj z toho pressingu dokáže svojou individuálnou kvalitou nějako dostat. Uh -huh. Nájdeme potom prípady, kdy člověk brání, dostane v druhé minutě gol a celé se to rozsype. Hmm. Alebo chce bránit a v druhé minúte je strašně veľa prípadov, že se to musí asi hodnotit trošku individuálně. Mně je samozřejmě sympatický ten přístup, že proaktivní, hráme, nielen bráníme, nielen nakopáváme lopty, ale to neznamená, že je lepší. Závisí to od súpera, od přípravy a od toho, ako ti vyjde ten zápas, že prostě zhodnotíš to až po. No tak urobili to dobře, lebo jim to vyšlo. Hej? Ale já si zase nikdy nebudem kritizovať. kritizovat to herné poňatie, kdy ten tým chce hrať, lebo mi je to sympatické. Uhum. Ale či je to vždy správné, tak o to můžeme věc diskusiu, ale... Vím, po zápase asi každý generál. Hmm, ano, jako tady v tom případě bylo vidět, že Hradec je hodně zakřiknutý od začátku, oni jako byli samozřejmě v hlubokém bloku, ale právě tím, že jsou ty týmy ještě líp připravení než možná dřív, ať už ty, jako v ty v pozici favorita nebo, nebo, ty v pozici vlastně toho outsidera, tak tady je vidět, jak vlastně o tom přemýšlí i ty hráči, jak už jsou vlastně jako nabiflovaný tou přípravou třeba na ten zápas a fakt jako viděli zkrátka, jako sami si, že on zažili při tom zápase, že vlastně oni se sami nahnali do pasti, tím, že, že byli vlastně pasivnější a, a vlastně paradoxně nej, nej, nejbezpečnější pro jejich vlastní bránu bylo to, když dávali ty přihrávky zpátky a, a vlastně pro, mm. pro Spartu to bylo snadnější jako vychytávat a, a úplně zahnat je jako do úzkých, kde oni pokud to nezvládli potom odkopnout, tak už se v tom akorát mleli a už zase byli jako na kolotoči toho, toho favorita. Ale i, i tak vlastně Hradec teda nakonec dokázal aspoň skorigovat ten výsledek na, teda, na 2 s tím, že se trefil Koubek. Myslím si, že by Hradec v tomhle rozpoložení, které, ve kterém Sparta byla, mohl jej ještě víc potrápit třeba v případě, že by nechyběl vykartovaný Václav Pilař. To je vlastně jako důležitá postava v Hradce. Tam je mi zajímavé, že na levé straně vlastně hrajou hned dva leví křídelníci z Vrbova týmu, ještě když byl v reprezentaci. To bylo vlastně to, jedno takové euro, kterému mu bylo dozvyčítáno, ale minimálně vlastně těchto dva hráči tam hráli velkou roli. Ale zkrátka v tomhle zápasu tak Sparta to zaslouženě zvládla, vyhrála, měla to jako, dá se říct, pod kontrolou a zvýjíma toho, to, toho, konce. Bylo tam vidět jako trochu nějaká rozhozenost Sparty, ale hradci chyběla kvalita, aby to dokázali nějakým způsobem potrestat. Takže tolik asi k tomu zápasu a můžeme se uh, možná posunout dál. Uh, um, možná pár poznámek k zápasu Pardubice Baník. Uh, to je hned tři červený pro Pardubice. Z toho jeden yes. z toho jedna byl jedna před pet, Ano, ano, Kovač se tam nevybírá, vypustil do rozhodčího a uh, mě počastoval ho takovými uh, zajímavými výrazy, uh, určitě si každý, každý už početl. A, a, tak, no. Baník vlastně venku lepší než doma, uh, dlouhodobě. Klasický zase. Uh, je. Uh, slyšel jsem je takovou jako analýzu uh, hry baníku, Kdy oni sice jako je Hapal kritizovaný, ale co se týče nějakých jako těch hlubších statistik, tak vlastně baník se dlouhodobě herně zlepšuje, že oni vlastně jsou na cestě stát se jako tím dominantním týmem, a myslím si, že, jako, že by se to patřilo, protože. Uh, jako Česko asi potřebuje toho čtvrtý, ten čtvrtý tým, zvlášť když vlastně se jako bude víc a víc týmů dostávat do té Evropy, tak aby tam byly konkurenceschopní. A Baník je jeden z těch týmů, uh, který má vlastně finanční možnosti na to, aby byl třeba na úrovni té plzně časem. Takže rozhodně, sice se jako bavíme o tom, že výsledky nejsou nic moc, a zvlášť teďko v tom uh, vlastně zápasu nebo závodu o tý, o tu top. Pětku, šestku, tak ty týmy zkrátka ztrácí všechny, nezdá se, že tam jako nikdo nechce být, ale myslím si, že Baník by tam v tom boji být měl, ale jsem zvědavý, jestli to coach Hapal vlastně posune a dokáže i výsledkově vlastně ten svůj tým nějak posouvat vpřed, takže, takže tak. No. Mm. Ale můžeme si ano, můžeme klidně přemostit teda uh, za hranice, tedy, ten, tedy na Slovensko. A co jsme měli, Slovan Bratislava vlastně dlouhodobě jsme spíše jako chválili, nebo že, že vlastně říkali jsme, že měl dominantní postavení v podstatě v, v, v každém zápase uh, a vlastně i dlouhodobě. Ale tentokrát ztratil hned dva zápasy v jednom týdnu. Tak co se to ve Slovanu děje? Hmm, dovolenka, konec sezóny. Jako hmm. jinak si to člověk dokáže vysvětlit tak vlastně v strege týždňa Slovan, keď se vlastně hrá Liga Maestro a mali jsme oči trošku někde asi jinde, tak Slovan vlastně vypadl v čtvrtfinále teda slovenského poháru proti Podbrezovej, to je vlastně mu z tabulky nejvyšší slovenské soutěže. Uh -huh. uh, po prvý krát po pěti rokoch, tak teda Slovan nepostupí do semifinále a máme tu celkom také prekvapivé zloženě slovenského pohára, kde máme Trnavu, to je samozřejmě asi fajn Ružomberok. Potom tu máme třetí ligové lípany, ktoré si žijú svoj sen. Mm -hmm. Treťoligové Třetí ligové lípany porazili vlastně Skalicu vo čtvrtfinále. Ak se nemýlím na na, na penalty. To byl zápas, který fakt jakože pútal pozornost. Já si nepamětam, už na brankára lípian, ale ten pochytal fakt že všechno, fakt že všetko. a byl to také fakt že také dedinské, také velmi zaujímavé, ještě uh -huh. Lipany to je vlastně dědina, nehovorím, že blízko, blízko mě, ale zas, tak povím, že cez kopec, nejže hodina uh -huh. a bylo to velmi komické, ako jich tam, tam porazili, já ja jsem potom dosčítal ty komentáry, že vlastně tu vidím nějaký rozdíl mezi tretí a prvou ligou, že žiadem. Hmm. takže máme ten taký náš ako sa povie, Saarbrücken, Dobře jsem to vyslovil ten, ten z Německa ano, ano. který tam už vyrazil v Níchou jo, jo. vyradili, ak se nemýlim, Frankfurt a ještě ešte někoho uh -huh. takže je takáto rozprávka pro pre Lipany, které se teda v semifinále uh, stretnú s Ružom Berkom, to by opět možná mohlo být hratelné že to není úplně ten top týr že nevím, Slovan alebo něčo uh -huh. každopádně vrátím se k Slovanu Ti teda prehrali proti Podbrezovej 3-1, bol to taky celkom, celkom, šok v závere, zápasu to vlastne pod Brezova dvomi rýchlými gólmi rozhodla a zabila to dával tam gól faš oh, sorry. Chyla, Paraj uh -huh. a tréner ich velmi, jakože, povedal, že nemá ich za čo veľmi akože, že nechali tam maximum ale ako vravím, za mě to už je vysloveně len jak se povie, že prostě vybavená sezóna. Tam jednoducho už sa o nič nehrá. Proste pro Slovom bola pribrita Európa, titul majú, uh -huh. dokonca ešte pred zápasom s Trnavou byl scenár, kedy Slovan ešte mohl vyhrať titul v marci. Keby porazili Trnavu a byl tam nejaký priaznivý výstok, ktorý nakoniec dopadl v zápase Dunajská streda Žilina, tak ešte v marci mohl oficiálně mať Slovan titul. Teraz samozrejme oslavy budeme presúvať niekedy uh, na apríl. Myslím, že nějaké šesté kolo to vychádza, že by to mohlo Slovan teda vyhrať doma. Uh -huh. Šesté kolo, myslím, té nadstavby. Ano. Takže v tomto smere tam fakt už o nič nejde. Samozrejme, asi nechceš prehrať v finále slovenského pohára proti Podbrezovej. Ale Podbrezova zase nie je to úplný, že škandál prúsa. Podbrezová je 6, ak sa v slovenskej uh -huh. Ale ten rozdíl bodový mezi prvým a šiestým mužstvom Slovenskej ligy je na 30 bodov. Ale mm -hmm. A jinak Podbrezová Takže... je jedna jednostích jako mm, atraktivních mužstev, nebo oni se snaží vlastně hodně postavit na mm -hmm. mladých hráčích. A jestli teda je to ten ten Faško, který já se pamatuju, tak to ten hrál i chvilku v Liberci, ne? Je to tak? Myslím, že to je právě mm -hmm. ten jo. Presim, A tak. vlastně je tam i trenér Romanskou hraví, který, si ho pamatujeme právě třeba z Jablonce a tak dále, že působil právě v Česku jednak. A... Mm -hmm. Ale právě jsem slyšel od Podbrzově, že, že to je relativně právě atraktivní tým a snaží se to vlastně působit tak jako modernějším dojmem a jdou takovou žilenskou cestou. Zkrátka se snaží jako vychovávat mladé hráče a, a pak je posílat dál. Víš, tu keď, bylo to, jako, obr, to obrovská téma, když hmm. šlo v tom slovenském prostředí. Tu prostě keď slova nevýpadně s so žilinou, dáckom, alebo nebo strnavou, tak hmm. je to prostě šok. Chápu. No. Takže a to z vlastně za hr... so šiestým ústvom tabulky, to není až taký průser, chápeš? když jsi prvý preraz s so šiestým, možno asi, povíš no tak favorit prehral, ale nemalo by to být až taký škandál, když to povím v slovensko-českom ponímaní, alebo minimálně v českom a zahraničním ponímaní, ale to se to riešilo, jako kdyby Slován vypadl z <laughs> vlastně s ligistom. Mm, jako určitě ten pohár jako chtěli získat minimálně, ten dub no, double by měl být určitě jejich cílem. Uh, vykartoval se Gerson který vlastně potom teda nemusel ne, nemohl nastoupit i v Lize. Uh, takže Tak uh -huh, Přesně tak. Ale jinak nastoupila vlastně jako silná sestava a jako No, jasné. Už to, tolik hráčů jako by nechybilo, dejme tomu jako vice a, a tak dále, ale uh, vlastně v tom složení byli nastup, uh, zvyklí nastupovat uh, relativně často. Takže zajímavý zajímavý výsledek, ale aspoň uh, si myslím, že je to uh, Něčem dobrá, že zkrátka už Slovan nemůže být jako tak bohorovný, třeba že, že by si mohl dovolit ty zápasy vypouštět pořád. A snad se teda najde nějaký jako dlouhodobý vyzývatel i, dejme tomu, v Lize, kterým by mohla být třeba Trnava, takže může zkusit klidně přemostit právě k tomuhle zápasu. Tak máš, máš k tomu něco? Proč teda Slovance prodloužil dovolenou i, i na ligovou soutěž? Do slova si ho predložil a já tak jakože nevím, či ty 10 tisíc kteří kterých tam bylo na tom zápase, uh -huh. na tom největším slovenském derby, tam nezaspalo. Hlavně teda v prvom půlče se to bylo fakt, že fakt, že obrovská nuda. A vlastně i v tom druhom trnava sa prezentovala takým štýlom, že kompletně to zavřeli. Uh -huh. Kompletně to zavřeli. Slovan do nich bůšil a oni teda potom tam dali dali góly a <laughs> zápas, zápas, zápas vyhrali prvýkrát roku maja 2020. Prvýkrát od mája 2021. Nijak se to vlastně nepremětlo v tabulke. Trnava poskočila na druhé místo před Žilinu. Slovan má 15 15 budový náskok. Takže v tomto smere, smere žádná zmena, nič. Vlastně góly padli, po tom, čo Vymer si dal vlastně vlastný gól a dával tam ještě gól aj Ďuriš, který teda potvrdil výbornou výbornú formu o ktorej sme už rozprávali v milom podcaste, ak sa nemýlim, teda 6 zápasov, 5 gólov by to malo byť, tak to takto nejako sme to dávali. Takže Slovan jasná preváha, dominovali, mali tam aj příležitost, že keby dali možno gól, tak by to vyzeralo nejako inak. Ale aj v prerotovanej zostave, hlavně teda útok bez Vajsa, Gersona Rodrigueza, dokázali fakt tu že zovrieť, ale a tak z toho nakonec nic nebolo. Inak Trnava s takýmto nějakým herným pojatím do toho zápasu vyšla. To povedal i trenér Gašpar, že taky byl nejaký nějaký plán, že jednoducho jít z hlbokého bloku, bránit a jít potom do tých kontier, co se nějak podarilo. Mm -hmm. Tak dává to smysl a Trnava tím vlastně byla známa, že zkrátka umí ten zápas udělat hodně pragmatický. A co říkáme se na ten souboj o, o druhé místo mezi Trnavou a Žilinou. Kdo je teda současně v současnosti dál ta vlastně trnava postavená teda na zkušených hráčích nebo uh, Já mladá si myslím, Žilina. Že trnava. Jo? Já si myslím, že trnava. Jednak jako k tomu výpredaj o kterém jsme už rozprávali uh -huh. asi nějakom druhém díli podcastu. A jednak kvůli tomu, že vidíme trnava teraz má toho, Ďuriša, čo pálí, dává góly, Žilina na tam těch svých nejlepších, všech útočníků popredávala, zbavila se jich, zarobila peníze, tak myslím si, že. Ta aktuálna forma je na straně skvortrnavy. Uh -huh. A do Evropy vlastně do slovenských týmů? Tři nebo čtyři? Já ja mám pocit, že tři. Slovan, overím si to ještě. Slovan teda je z prvého do Ligy majstrov, potom by tam mala být Evropská dvě. Uh -huh. No, teda si mě překvapil. Já jsem uh -huh. na tom, že tři ale si to musím uvěřit. Takže mm -hmm. já mám pocit, že to uh, nebo aspoň podle tabulky, jako, že je prostě na live A když tam bude potom vítěz pohára, ještě tam bude Aha, pohára, právě, že myslím, tak, že tak, čtyři že týmy. Podle to bude triplus po, tri plus pohár, podle mě. Mm -hmm. A pak v případě, že by to vyhrál vlastně jeden z těch týmů, uh, těch prvních třech, tak by to, to se teda posouvalo normálně do té ligové tabulky. Mhm. Mm jasná klasika. Mm. No ano, tra- by to být traja, jako, tak to ukazuje i ještě Flash score, tak mm -hmm. to co nepovedal. Čiže druhý, tretí a samozřejmě Slovan do Ligy majstrov. Tam tu nějaké predkola opět. Uh -huh. My na tom nie až tak dobré jako vy. <laughs> třeba, třeba za pár let se zlepší vlastně i tahle situace. A máš ještě... jsem ještě k no. Slovanu dodal, tak uh, rozprával jsem, že byl spokojný tréner v tom, po tom zápase s Podbrezovou, já ja jsem si to nějak poprahadoval ty vordy. Uh, tréner byl vlastně spokojný po zápase s Trnavou, kde povedal, že hráči dali do toho maximum, ale že hrát proti hlbokému bloku uh, bylo fakt velmi náročné. Vravím, suhorné XG vlastně po prvom polčase Slovan Trnava bylo 0,14 uh -huh. 0,13 na straně Slovana a 0,1 na, <laughs> na, na straně Trnavy, čiže fakt velmi atraktivní duel pre pre, pre fánů, s množstvom příležitostí a s krásným futbalom na oboch stranách uh -huh. ale ne, tak futbol, prostě pragmatismus dokonce i ten Weiss povedal, že v počasí som ani nezvyšoval hlas hráči urobili maximum no, takže uh -huh. Asi veděl, že prostě treba být trpezlivý, snažit se dobit tu trnavu, dopadlo to jinak. Třeba pochválí možno Brankára taká čas trnavy, ten tam fakt vychytal mm -hmm. pěkné příležitosti, hlavně teda v druhém položení, kdy Slovan fakt už brutálně dominoval, ale teda prvýkrát sezóna nedal gól. Mm -hmm. tak už, už se taky chtělo, aby v derby konečně vyhrála i jednou trnava. A vlastně mm -hmm. jedno derby jsme měli teda i na východě, mezi Michalovcemi a Košicemi. Je, Franz Traka pokračuje. Franz Traka opět to zvládl, vlastně záchranářský souboj. No, vypadá to, že Straka zase zachrání další tým, takže vlastně svoji pověst záchranářského trenéra ho, ho předchází a tady, tady ji dostal. S tím, že teda často to bývá tak, že ten tým zachrání, dostane vlastně i část další sezóny, ale relativně brzo se klidí pryč. Takže... Sem Allerdice, takzvaný ano, český. Ano. Takže... Myslím, že to je jeden případ, který tým nějaký nezachránil, uh -huh. že už tam zachránil ano. veľa těch českých, ale že myslím v Polsku se mu nedarilo, mm. tam nezachránil, nezachránil kdy. V Česku, kde tam měl teď měl příbram. Tak, uh -huh. uh... Někoho tam mm. určitě nezachránil ano. už, ale ta úspěšnost bude poměrně, dobrá uh -huh. určitě. Ano. Tak no. No často, často, jde na poslední chvíli, že jo? takže pak už se ta, uh, ta nějaká pravděpodobnost, že, se, že, to zvládne, trošku snižuje ale i tak vlastně vidět, jako, že má jako obrovský impact na ten tým okamžitě, co přijde, dokáže jako nahecovat, ale zase poměrně rychle to potom zase klesá dolů, no takže mm. čas... Já ja jen dodám statistiku, mm. že vlastně 21 zápasů bolí Michalovce bez výhry mm. a teraz mají vlastně tři vítězstva v rádi. <laughs> Neskutečný. A navíc všechny zápasy byly prostě proti týmům, které jsou reálně prostě v přímém kontaktu s Michalovcami. Mm. Že to nebylo prostě že tu vyhráme proti někomu, že máme nějaký brutální náskok alebo nějaké překvapení, ale to byly fakt všechno důležité zápasy, které Michalovce vyhrali A jak se nemýlím, odhrál se čtvrtý zápas a tam Michalovce remizovali, mm -hmm. Takže sbírají se body, vyhrává se a Michalovce z, m, bez problémů ještě mohou poskočit z toho. Z toho mm -hmm. Že vlastně ani nemusí, ani nemusí hrát baráš. No. Přesně tak. Presně tak. S mm. takouto formou určitě určitě nie. Mm -hmm. No skvěle. A máš ještě nějaký jiný, jiný postřeh z jakýchkoliv jiných zápasů ze slovenské ligy? Mám tu ještě, mám tu ještě hmm. <laughs> Zlaté Moravce, mm -hmm. které remizovali, <laughs> získali bodík. To se určitě, určitě celkom hodí, I když vlastně teda nezvítězili v 27. zápase po sebe mm -hmm. a vlastně dorovnali rekord Senca z roku 2007. <laughs> to nie je veľmi bilancia. každopádně bod proti Banskej Bystrici bol pre nich, by som podle, že velmi dobrý. Aj keď máme tam takú trošku negatívnu správu. Či možno môžeme trošku premostiť, teraz dúfam, že keď nenabúram veľmi scenár, uh -huh. ale vlastne Slovensko urobil vlastně nomináciu, Kalzuna ano. pán pripravil, dal tam tie mená, sú tam dva nováčikovia, jedním z tých nováčikov je napríklad, traja nováčikovia, jedným z tých nováčikov napríklad Rigo, z Baníka. Jedným nováčekům je Nemčík, který my už tu taktěž rozprávali. A potom tu máme pána Čavriča, který teda nakonec odmítl reprezentovat, i když už může, už dostal ten pas slovenský. No a tím takým druhým útočníkom, který teda, po kterém se často volalo, byl Polijovka. Uh -huh. A vlastně, keďže Čavrič uh, odmítl reprezentovat, a polievka se zranil v tom zápase už v 15. minutě proti Vionu, uh -huh. uh, tak to určitě nás nepoteší. Uvidíme teda, ako to bude zranění jakože vážné. Oni ho normálně odnesli jakože na nositkách. Mm. Ťažko povedať. Já jsem se snažil ešte dohledat někde něco ráno, ale nepodarilo se mi to. Každopádně na ten zraz proký Rakusku a Norsku ideme vlastně bez Čavriča a polievku. Samozřejmě máme tam ještě nějaké jiné nejaké možnosti, koho, koho dať hrad, či teda to už bude Boženík, uh, Leo Sauer. Uh, máme tam ještě z čeho čerpať, mm -hmm. ale určitě dvě zaujímavé jména nám vypadly. Teda jednak jednak, jednak polievka, čo by nejlepší střelec slovenské ligy a jednak Čavrič, který je aktuálně druhý nejlepší střelec slovenské ligy stále, mm -hmm. který v jsme vlastně dlouho chceli, dlho jsme rozoberali důvod, proč Čavrič odmítl prakticky okamžitě po tom, čo dostal pas, reprezentovat je ten, že vlastně mu povedali v mústve, že je tu velmi krátko, není aklimatizovaný. Uh, že asi by nebylo vhodné, keby vypadal z uh, tréninkového procesu. Čávrič hovorí, že někdo dlho váhal, že jako se rozhodne, lebo si uvedomuje, čo vlastně teraz urobil. Hmm. A klidně, jak by sa pan Kalzona nějak na to naštval, tak on na to vlastně euro nemusí ani povolat. Uh -huh. Tým pádem by asi Čávrič nedostal už ani další nomináciu. A možno by sme přišli o kvalitného útočníka s evropskou jako kvalitou. Na druhé straně toto či je to akceptovatelné, nie no mne by sa to asi tiež ako trénerovi nepáčilo, uh -huh. ale asi treba aj chápať tie dôvody, že to nie je, že tu si ťukám v Německu, ale ono niekde v Japonsku, uh -huh. nevím Neviem si predstaviť popravde, ako to prebieha v Japonsku, aké tam majú tie striktné pravidla. víme, že oni sú kultúrou trošku jinde, A keď ti to povedia, že no, ostan tu a tak, ešte to v jakým tónom uh -huh. a čo to všetko, a čo to môže uh -huh. že vlastne, ak by teda odcestoval, tak asi pro jeho kariéru, keďže víme, že on tam iba hostuje, asi rozhodnutí správné, keď tam teda chce ostať. Ale slovenský fanoušek samozřejmě už Čavriča pěkně zdisoval. No. Mm -hmm. Jo, je to tak. No, Já ja jsem ale, co jsem tak viděl nějaké spekulace, tak jednak tam ještě mohla být nějaká uh, lehká komiskomunikace mezi uh, vlastně svazem a Čavričem a možná i tím, i tím vlastně japonským týmem a taky že on snad nakonec dostal to povolení od japonského týmu ale celkově tam byla ta komunikace taková jako nepřehledná že nevím jestli tak Čavrica, nevím, jestli mám jako no. vyjadřil uh -huh. tak. věděl tak, že v klubu jim povedali, že jsou že si vědomi pravidel a že nikdo mi nezakazuje odísť na nazraz uh -huh. národního týmu. Ale že bude ale mít že má to zvážit. <laughs> ale že má, ale má to sám zvážit či je natoľko etablovaný v týme, aby teraz vypadal z tréningového procesu. Mm. Lebo že podľa nich sa ešte neaklimatizoval. klimatizoval. Čiže oni mu umožnili odísť, ale to je také, že no choď, ale, ale zváž si to. Vieš, tak to je mm -hmm. také, že... No jasne, no. My... Nechoď. Mm. Ale, ale keď chceš, choď, my to nedržíme. Ale víš, odídeš, vráti sa, no. Mm -hmm. A čo potom? Yes. No a jinak, vlastně, když jsem se podíval na tu slovenskou nominaci, tak zaujal mě tam právě jména z České ligy, třeba hlavně vlastně holý z Jablonce. Tak to hodně překvapí jméno, mm. Ale potěšil mě právě ten Rigo, že na něm skutečně jako ta, ta hra baníků v záložní řadě jako so to, v stojí. Mm -hmm. mm. On vlastně přicházel za, za něj jako, no, jako průměrnou částku do, do baníku ze Slavy a už teď se vlastně mluví o tom, že by ho Slávě chtěl vykoupit zpátky. Bude tam určitě nějaká, nějaká klauzula zpětního odkupu, ale eh, na druhou stranu teď má vlastně badník i eh, takovou možnost po sezóně buď eh, to na něm jako postavit, anebo, nebo z něj mít aspoň nějaký, nějaký dobrý peníze a eh, za to třeba nakoupit nějaký posily pro, pro ty evropské kvalifikace, pokud by se jim to podařilo. Ale eh, spíš co zajímalo to tebe ještě na té nominaci, třeba jestli tam je někdo kromě Čavy, chybí, nebo naopak eh, koho by že tam úplně vidět nechtěl? Ako zostáva celkom, ako som povedal, taká, by som povedal, očakávaná stromy, mm. stromy nováčik, nováčik mi potešil ten čavričko, takže teda nevyšlo. Já mm. Ja verím, že teda budeme skôr taký pragmatický a že keď teda uznáme, že čavrič na to má kvalitu a že lepšie útočníka tam i tomu nemáme, alebo že nám dáva nějaké iné možnosti, ktoré nám iný hráč nedává, takže budeme taký pragmatický a obvezeme aj do ďalšej teda nominácie, mm. že sa nejako neurazíme, alebo nejako si to z ním možno vykomunikujeme. Samozřejmě by pro něho dobré, ak by nějaké zápasy před tím eurom prostě struhol. Protože sám Calzona se vyjadřil, že nechce moc experimentovat na majestátůch Evropy. Že chce vlastně stavit na hráčov, kteří vlastně pozná mm -hmm. a jsou mu známi. Uh, takže doufám, že to na budúce už potom vezme, že už bude etablovaný. A máme tu potom klasický případ, že Valiant, který prostě robí kapitána v Majorke drtí španělskou La Ligu, určitě to pozdě, by jsme potřebovali hmm. uh, nějakou kvalitu, tak je vlastně pravidelně nějako no, uh, ignorovaný. On, A ani se vlastně nevěří. Myslím... Já mám pocit, že on jako nechce, že on uh, skončil, reprezentační kariéru, ale je něco takového jsem tak zachytil. Tam... Mm, no no, oficiálně nějako neskončil, tam zřejmě jsou nějaké problémy, uh -huh. Valiant versus realizační tým. Uh -huh. Mm -hmm. Nikdo nechápe, protože my nejsme zase mužstvo, které si může tu vyberať s stopérov, alebo tak. Mm. A vlastně A i Grajf chybí, jako, jako brankář vlastně Majorky. Mm. S tím, že je tam vlastně, se koukám, uh, nikde jsem neslyšel teda Henry Hravas, ale chytá za ní England Revolution vlastně FMLS. Je to pravda, <laughs> ano, v MLS chytá. Mm. Grajf ještě se to celkom dá chápať, protože mm. máme důbravku, máme rodáka, To jsou sice tiž brankáry, které prostě keď je všetko ok, tak vo svých můstvách nechytají, ale jsou nějako overený, kvalitní, Grajf nějako asi s slovenskému fánučkovi nebo Kalzonovi nechýba, a tam máme hlavně toho tu brávku, který je prostě bránkar so zkoušeností z Premier League a i když tak vždycky v repre podá prostě fakt velmi dobré výkony ale ten válen je taky velmi zvláštní, protože je to stoper, který pravidelně hrává prostě tu La Ligu vím, robí kapitána a určitě na jeho poste, áno, máme škriňara, ale jako, my, my jsme si dovolili, mohli dovolit odignorovat uh, takého futbalistu z top 5 lík. Uh -huh. To mi príde jako, velmi jako veľmi také zvláštne, ale zřejmě tam budou nějaké vzťahy, o tom sa dočítať, že prečo vlastně, asi nevím, či jeden urazený, druhý urazený, alebo aký tam je možná nejaký Ľudský problém, to už nevím, já to hodnotím čisto z fotbalového hladiska a mě tam prostě vždycky ten valient chýba, uh -huh. protože si vždycky povím, tak my tu máme stopera v La Lige a my ho ignorujeme, alebo on nás ignoruje, já nevím, kde je, kde je teda, kde je nakonec teda pravda, každopádně to je také meno, které se vždycky rieši mezi fanoušekmi, že proč tam není. Já uh -huh. no, uvidí. Jinak v pohodě, uh -huh. klasika tak uh, asi tam není ta, ten výběr takový, aby jsme tam mohli očekávat nějaké větší, větší překvapení. Uh, uvidíme, jak to teda bude mezi Vavrem a, a Hraslínem, jestli už si to vyříkali. Já Ale... jsem ja čítal právě rozhovor mm -hmm. s Vavrom, protože byl celkom téma jednak kvůli tomu, že koupil tu pizzu tým mladíkom, shodaně, kteří postupili ze Žilinu, <laughs> že byl téma kvůli Hraslínovi a on to tam nějako obkecal tým štýlom, že vlastně On si jako neuvědomil, že je to Haraslín, že on vlastně v každém zápase je nějak naplno ale že si to vlastně potom po zápase teda nejako vykomunikovali a že to možno i Haraslínovi pomohlo, že teraz celkom pálí bomby. Mm. <laughs> Takže nemalo by tam být mezi nimi mezi nimi nic a on aj sám povedal, že teraz je taky celkom, že teraz taká celkom téma právě mm. on. A <laughs> že možná je proto to nějak vyťahlo, že že ho tak prebrůsil toho Haraslina v té přípravě. No, tak minimálně by mohli Takže... utichnout nadávky na jeho osobu a třeba i na Šárku Pekovou. Mm. <laughs> to už bylo občas no, jako jasný. hodně přes hranu. No a můžeme asi přemostit teda k český nominaci, kde hned vlastně u brakářů, to, to, je hodně zajímavé, protože na tomhle postu se to hodně omladilo, tím, že vlastně teda Matěj Kovář z Leverkusenu, Jindřich Staněk ze Slávie a k něm Vítězslav Jeroš ze Šturmu Grác, který se teda pamatujeme se zápasu se Slovanem. Ale vlastně tyhle, mm. to je zajímavé, že tyhle tři brankáře jsem začal registrovat úplně ve stejné době, protože Staněk byl v Evertonu, Kovář v United a Jaroš vlastně v Liverpoolu. Byli to jako ti ti mladíci, kteří občas vysedávali, dejme tomu, buď v pohárových, no, v pohárových zápasech, hlavně vlastně mm. na lavičce. A teď se vlastně tím, že přestoupili všichni vlastně do evropských klubů, nebo Jaroš ještě Liverpool patří, ale dá se očekávat, že on asi zvolí nějakou cestu přestupu do nějakého jiného evropského týmu, tak docela zajímavý. A i vlastně trenér Hašek tak trošku zdůraznil, že ten tým staví už i na kvalifikaci o mistrovství světa. Tím pádem vlastně dává dává šanci i mladším hráčům a je to, jako, je to logický a je to správný, doufám, že, že vlastně tenhle ten přístup se udrží, že vlastně budou jako myslet i, to nějak jako víc na, na, na další trat, nejenom vlastně na ten nejbližší sraz, a protože to byl možná víc jako, častokrát to byl problém, že, že tam chyběla nějaká koncepce a tady mi přijde, že ten trenerský tým, ať už je to Ašek, ale i jeho asistenti, tak mi přijde jako velmi, velmi kompetentní lidi, kteří, kteří nad tím přemýšlejí jako i v tom jako větším obrázku, ale ta, ta nominace se mi vlastně hodně líbí. Chybí. Uh, právě i tomu omlazení je tam spousta zajímavých hráčů a na ten strase se jako hodně těším, uh, jsou tam vlastně... Je tam devět hráčů do 23 ano. roku já jsem si to uh -huh. dohledával, tu reprezentaci, jména se nemám před sebou, ale devět hráčů do 23 uh -huh. roku a jak se nemýlím, jen 12-30. Uh -huh. Ano, teď vlastně koukám, ano, to by, to, to, to by mohlo sedět No a vlastně chybí jo, chybí vlastně ti říšníci z Almouce. <laughs> <laughs> takže on nejdřív vlastně trenér říkal, že by jako mohl nominovat, ale říkal, že by to pro tým momentálně nebylo úplně dobré, takže jsou všichni tři vynecháni a budou teda nejspíš figurovat v tom dalším, v té další nominaci, i když si třeba nejsem jistý, že by, že by jako Brabec měl být tím, tím stoperem, který, na kterém by to mělo stát, zvlášť když teď máme tolik těch mladších, zvlášť třeba ve Spartě ve Slávii, Uh, kteří, kteří by mohli zastat tu jeho roli. Uh, no a ale. Jo, tam vlastně byl ten třetí? Brabit, Soufal Kuchta. a Kuchta. Uh -huh. Takže vlastně. jako Kuchta vlastně. a Soufal, tak si myslím, že je nominace na euro nakonec nemine. A, ale. Uh -huh ale vlastně Brabec je, je takhle to trošku na hraně a když teď třeba ještě ti stopeři, ať už je to nevím, hranáč, krejčí, možná i zelený bude hrát na stoperu a potažmo jde mi tomu Vlček a ta, možná i David Zima, když tomu se v klubu, v klubu úplně nedaří, tak když ti vlastně zahrajou dobře, tak moc není důvod, aby, aby jako Brabec vlastně byl zvlášť i kvůli své jako perspektive, jako měl být součástí kádru za každou cenu. Ale to nepředbíhejme. Možná nějaké zkušenosti, ano, ano přesně, tak, něčo. Přesně, tak nepředbíhejme. Největší překvapení je asi Adam Gabriel z Metulenu. To bylo vlastně i kvůli tomu, že že je že nedecoufal, že tak uh, to chtělo nějakého defenzivnějšího hráče na tu pravou stranu. Uh, asi se uh, bude hrát právě na, na tři stopery. Tak v nominaci nechybí uh, vlastně celá trojka uh, z Leverkusenu, teda kovář, hložek i šik. Uh, a vlastně hned... Uh, dva se z, té, výběru tak se prosadili v posledním zápase. S tím můžeme teda přemostit vlastně na, na naší rubriku, tady Češi a Slováci v zahraničí, že naši, naši legionáři. Ale když začneme vlastně tak jako tradičně už v Premier League, tak vlastně Souček s Toufalem zvládli svůj, svůj zápas v Evropské konferenční lize s Freiburgem a vlastně i následný zápas Aston Villa s tím, že vlastně každý z nich měl v jednom z těch zápasů asistenci. Naposledy teda Soufal právě proti, proti celku z Birminghamu a tam teda zvládli remizovat ale jinak asi nestalo nic moc zařet z jejich výkonu. Pak vlastně naši teda němečtí legionáři, tak Šik s Hložkem. Jež. Konečně Hložek hrál od začátku, dal gol, Šik ho potom vlastně napodobil. Šik vlastně měl ještě lepší zápas právě v tom v té Evropské lize, kde pomohl skolit Karabach nejenom v tom prvním zápase, ale hlavně v tom druhém, kde dal oba ty důležité góly. A Kovář opět vlastně chytal, to, což je vlastně aspoň pozitivní i vůči reprezentaci, že nějaké herní vytížení má, alespoň v těch evropských zápasech. No, a ještě mě zaujalo teda, že uh, vlastně uh, hráli Jurásek s Kadeř oba. Že, že poprvé vlastně nastoupili a pra, uh, ať už je to coufal vlastně tak i Jurásek, to jsou, to jsou hráči, kteří by uh, v případě toho, že budou mít herní vytížení a formu, tak by neměli chybět v té další uh, vlastně nominaci, uh, nominaci před Eurem. Takže, takže tak, a mm. ještě vlastně asi. Jsme to říkali v tom Premier League podcastu, ale jenom doplním, že teda Barák za Fiorentinu vlastně taky rozhodoval rozhodoval o postupu tohle italského týmu. No a uvidíme ho teda i v Plzni, takže takže na, na tohle ten souboj se určitě můžeme těšit. Takže a jak na tom byli a bratě Slováci? Tak důbravka teda při prehre proti Manchester City v čtvrtý fake-upu. Mm -hmm. Na to jsme si už nějak zvykli, že Dubravka teda pravidelně chytává. Asi taky opět nejvýraznější byl Láslo Beneš v uh -huh. nejvyšší německé soutěži. Ten už tam má 10 plus 12 a vlastně v posledním zápase zaznamenal 1 plus uh -huh. 2 proti Wiesbadenu. Takže Láslo Beneš pokračuje vlastně vo, vo výborné formě. Potom za změnku samozřejmě stojí klasická minutaž Stanleyho Lobotku v zápase s Miláno kde Neapol teda dokázal remizovať s Interom, který teda je suverénně na prvom městě. A teda stále platí, že vlastně na v rámci série ještě neprehral. Uh -huh. Má tam samozřejmě remízy, ale proti velmi solidným ústvám, takže celkom fajn. Vlastně stále prehl iba s tou Barcelonou. No a potom můžeme i ještě teda plnou s Suslova a Dudu v zápase s Miláno. Milano nepresadili sa bodovo, ale oba odhrali 90 minut. Tiež už taky by som povedal, že celkom, celkom štandard. Čo sa týka potom, neviem, holandských klukov, tak tam tiež štandard, že vlastne s 90 minutami, to je prostě vlastně klasika, hmm. ten vlastně nevynechal za, za Feyenoord ešte ani zápas v rámci holandské holandskej súťaže, je vždycky prostě 90 minutovka zahrana, Leo Saver tentokrát už čtvrtýkrát v rade na lavičke. Takže já ja si myslím, že na Slovensku celkom taká klasika, čo sa to týka toho, kto hráva, kto nehráva. Že tam je to také, že som povedal, že každý má nejakú svoju pozíciu v týme a veľa se toho, neděje. sa toho, sa toho Ešte možno doplním Boženíka, ten už taktiež teda od tej kauzy, kdy se riešilo v januári, že či prestúpi alebo neprestúpi, v závere prestupáku, tak vlastne dal, dal iba jeden gol, sorry. Dal ho proti Estoril, mm -hmm. ale inak už taktiež vlastně 5 zápasů v, rade, v rade bez gólu, tentokrát ale hráli pro Sportingu dostali 6-1, mm. tak to možno až tak nevadí. Asi ne. No a kdybys měl zmínit měl nějakého hráče, který by se teda zasloužil uh, časem, nebo že by ukázal něco, proč by se zasloužil být v nějakém evropském lepším klubu? Já, tuto, já, keď, <hým> já, já keď tuto otázku dostávám, já vždycky preklínám, <hým> lebo já nikdy nevím, koho, koho povedať. Tak uh, ti dám ještě chvilku čas, jestli náhodou si někoho nevybavíš, ale vůbec nevadí. No. Uh, tak ja poviem, po, poviem polieku, okay. ktorý je najpierw strát okay. slovenské ligy. Asi to nebude nikdy hráč teda, uh, že by prostě drtil najvyššie, mm -hmm. najvyššiu túto, najvyššiu meitu v rámci, ja neviem, anglické premiéry, mm -hmm. alebo niečo to asi nie, ale možno nějaký menší tým, napríklad v Německu v mm -hmm. by ho mohol skúsiť a uh, nejako sa tam poprať, ale poprípade nějaký ten medzikrok do Česka s tým, že keby fakt to nějakou buchlo, tak by se to mohlo udělat. Ale minule jsem vzpomínal právě ty talenty zo Slovana, talenty zo Žiliny, ale aktuálně skutečně... Ne Nebyl tam nějaký jako, výrazný nějaký výkon, kterým který by se jako někdo ukázal. Ale vlastně jako čím, tím, že má třeba právě i a nějakou šanci ještě být třeba na euru, tak o to většinu o to větší skok, že by se tam mohl vlastně ukázat, že jo... A... Uh, mohl by to být uh, minimálně jako zajímavý. Vzpomínali jsme právě Riga, který teda dostal nomináciu uh -huh, Hej, z Báníka, že se tam, uh, sa mu tam darí. Ak by toto například vyšlo, uh -huh. nějaké další jméno, které, které můžeme mít. Uh -huh. Ale velmi těžko vyberat do slovenské, do slovenské ligy někoho, uh -huh. kto kdo by mal vysloveně na top 5 ligu aktuálně hned. No teraz. tak minimálně nějaký náznak nebo prostě výkon uh, by se mohl či tu a tam vlastně ukázat. Uh, já bych zmínil vlastně stopera Vlačka ze Slávy i hlavně kvůli tomu evropskému zápasu, kde on hrál vlastně takovou tu pozici Bena no, že, vlastně. že on vlastně jako při, byl v tomhle případě přeučený stoper na pravýho beka a myslím si, že jako tu uh, jako defenzivní uh, roli vlastně. A toho starého ale Whita? Zatím toho, toho starého, Benavajta. ale možná toho možná, možná, okay. možná i časem uh, přejde do té invertované pozice, ale uvidíme, jestli jako vlček by na to měl Aha. kombinačně a, a technicky a tak dále. Ale, ale minimálně. Už jako... Jako... Právě, ale máme možná i nového Ben White. No, ano. Je to <laughs> ben White 3.0 už. <laughs> vlastně začal no. Byl to typický stoper, teď no, defenzivní back, a teď už máme invertovaného Bena Whitea, takže uh, uvidíme, kam se posune. Uh, je to máš vlček? Ale to by bylo teda pro dnešek asi vše, pokud teda to nechceš něčím uzavřít. A máme přece reprezentační pauzu, takže uh, i vlastně podle její doby, jak už jsem zmínil, tak se na tu repre-pauzu docela těším, uh, jak se vlastně vypořádá třeba česká reprezentace s tou norskou. Uh, to bude zajímá konfrontace, pokud bude hrát Hálancov s Odegaardem a tak dále. A Já mám ještě něco. No Věř, s kým Slovensko vypadlo na majstrovstvách světa 20 ročných? Ako to dopadlo, a to dalo možná gól za Slovensko. 2003, taký výsledok, takže to... to se odhrál teďko v létě? 2003, před Jo, 2003 já ja jsem dělal, ne, 23. <laughs> <laughs> uh, no? A teraz mi napadlo, že keď jsem rozprával si dávno někde vo svojich videách nebo mm -hmm. podcastu, že jaký zápas z těch prvých že Liga Maestro, Arsenal okay. versus Barcelona tak teda mi napadlo, že tento zápas si ešte pamätám viacej pred jsem okay. Som to pozeral s dedom v obývačke. Mm -hmm. Veľká <laughs> Prehrali sme 2-1 po predložení z Brazílii. Okay. Za Brazíliu napríklad nastúpil Dani Alves. Mm -hmm. tak, takéto mena. Pozdravujeme do vezenia. Ale... 2-1, no, a go za Slovensku dával Filip Šebo, to je také známe celkom mm jméno. Nevím, meno. Neviem, či, či to niečo rozpráva, slovenským fanúšikom určite áno. A mm -hmm. tak no, to jsem chtěl tím začet, že. Je, se takhle... jsme prehrali, s kým dohrali. Taký, ako, jsme dohrali. to byl taky velký výsledok pro Slovensko, jak jsme prehráli, ale ten výkon byl fakt velmi mm -hmm. dobrý. Na to šlo až do předložení. škoda, že mi tu Brazílu nevyklepli, to by bylo doteraz asi legendárné, mm -hmm. A kdyby šlo bo 20. Jo, jo Já vlastně v souvislosti jako s Českou, nevím, jestli to byla 19. nebo 20. Tak si pamatuju podobný zápas právě s Argentínou, kde byl třeba Agüero. A, a další vlastně mm -hmm. hráči, takže Uh, tady vlastně je to docela zajímavý, že vlastně Slovensko s Brazílí má ten památný zápas a Češi právě s Argentínou, uh, kde teda uh, rivalové. Vy jste vyhráli? No, tam myslím, že se dokonce vyhrálo, ale nejsem si jistý, nebo, nebo to bylo prohrané finále, ale teďko, teďko fakt jako vařím z vody. Teď ono tam bylo jako těch uh, týmů, který došli docela daleko, docela jako hodně, uh, nebo v úvozovkách. A to vlastně teďko si nepamatuju přesně, který to byl turnaj, ale toho Agera si tam, si tam vybavuju docela přesně. <laughs> mm. Inak za Slovensko tedy nastúpili poměrně známe mená z nějakého prostředí, uh -huh. či už teda pravidelné hore pro futbalu, alebo mě, slovenské ligy, alebo vlastně celkom známe mená, aspoň teda mě Juraj Halenár, Viktor Pečovský, uh -huh. vlastně legenda slovenské největší soutěže, Žovčák. Jo, tak, uh, Žovčák asi pamätám ten ze splat, dělej, to máme, no jasné, Perníš, Kamil Kopunek, pozráme do Talianska všech. Uh -huh. všetkých. Uh, právě Filip Šebo, Bakoš, to už jsem uh -huh. si rozprával, za Brazílu teda například, já ja nevím, Nilmar, to je celkom meno které by možno někdo si mohl pamatovat uh, Potom právě uh, ten Daniel to je taky celkom asi suverénně nejznámější meno které tam bylo. Pozrám ještě na tu lavičku, tak máme tam ještě nějaké mena že Dagoberto, máme tu Fernandíňa. <laughs> A ak se ani tak je to právě ten mm -hmm. Fernandýňo. Takže celkom, celkom sranda, no. jo no, ty Brazílie asi... A... Není úplně těžký narazit na velký jména, vždycky v každém tom výběru se minimálně nějaký, nějaký hráč uchytí a stane se z něj velká hvězda. Hmm. A jsem zvědavý, no, jestli, jestli třeba uh, uvidíme i na, v EURU nějaké zajímavé konfrontace uh, s velkými týmy právě od Čechů nebo Slováků, na které bychom mohli potom vzpomínat. Takže, takže tak, teď máme před sebou reprezentační pauzu, nějaké přípravné zápasy a... Uh, my to budeme sledovat, pak nuda. si je probereme, i když to bude asi nuda, uh, tak já se tentokrát těším, takže mějte se hezky a ahoj. Ciao tě.